Oblíknout funkční oblečení, nazout kecky a jde se ven. No teda vy ne, vy se koukejte na apky a až potom běžte. Dneska budeme sportovat a zaměříme se na apky, které jsou něčím výjimečný. Žádný Endomondo, Runkeeper a tak podobně. Jsou dobrý, ale v podstatě nabízejí to samý. My se podíváme na aplikaci, která se jmenuje Running for Weight Loss. Ano, angličtináři už vidí, že půjde o apku, která pomůže schodit tohle velký břicho, tedy tuky. Ha! Aplikace slibuje, že uvidíte výsledky už za 2 měsíce. V čem je ten fígl? V intervalovém tréninku. Je to takovej indiánský běh. Chvíli klusáte, chvíli jdete, chvíli sprintujete. Prostě trénink navržený pro co největší efektivitu spalování tuků. Také u další aplikace její výjimečnost prozrazuje už samotný název. Randogo je aplikace pro psy a jejich páničky, zvlášť pro ty, co se věnují psím sportům. Fifinko, nech to. Fifino! Borci z Hořovic našli díru na trhu běžeckých aplikací a zacpali ji apkou pro psy. Není to taková blbost, jak to může znít na první poslech. Psí sporty mají hodně podob a hodně příznivců. Ať už jde o canis cross, zapřáhnutí psa za kolo, nebo lyže a konec konců i to venčení je svým způsobem sportovní aktivitou. Asi se shodneme na tom, že na každýho funguje jiná motivace. Mně třeba pomáhá hudba. Zapnu svůj playlist a prostě makám. Nikdo běhá třeba proto, aby si zlepšil čas, ale asi na každýho z nás platí nějaká ta odměna. A přesně na tomhle principu funguje i nová aplikace MoveCount, která odměňuje vaše sportovní výkony a snažení přímo věcnýma cenama. Žádný spálený kalorie, žádný tempo ani uběhnutý kilometry. Je jedno, jestli běháte, jezdíte na kole nebo třeba venčíte psa. Za aktivní hodiny získáváte body, který můžete utratit v katalogu věcných cen a zážitků. Za balík kosmetiky, fáro na víkend nebo pár nových bod. Na běhání samozřejmě. No a příště bychom se mohli kecnout někam k vodě, ne? Když se blíží to léto. Teda pokud mi nerupne pumpa, páč moje kardio teďka hraje techno.